Český tým absolvoval první trénink na přípravný zápas proti Norsku. První trénink pod trenérem Vrbou, který můžeme říci byl doslova hladový po práci v terénu, tedy s mužstvem na trávníku, a hned to bylo znát. Říkali mi tady, že jsem to natáhl, takže asi to je opravdu taková ta deformace trenérů, kteří delší dobu netrénují a pak najednou dostanou hráče, tak to natahují, takže musím si na to dávat větší pozor. Takže samozřejmě příjemný a nevím teda co hráči, jestli budou brblat, že jsme tady byli dlouho, ale já si myslím, že to bylo dobrý a že to, co jsme chtěli, to jsme trénovali. Rozcvičení proběhlo formou zábavy, nějakýho báčka, potom jedno dotykovka a pak jsme nacvičovali věci, které po nás trenér bude chtít v zápase. Tak aby jsme věděli, jaký máme si dodržovat svoje pozice, kam si nabíhat a aby jsme se samozřejmě sehráli. Dostávat tady hráče, kteří byste něco učili, dostávat tady hráče, kteří mají svoji kvalitu a samozřejmě, že při těch nacvicích to je potom jednodušší, protože nemusíte se opakovat, nemusíte to vracet, ale ti hráči to prostě technicky zvládají. Myslím si, že třeba výsledek asi tak důležitý nebude, spíš bude důležitá ta hra, jak budeme hrát. Samozřejmě my hráči k tomu přistoupíme, takže to je první zápas pod novým trenérem a budeme chtít vyhrát. Takže. Reprezentace zvládla tréninkovou jednotku bez újmy. Tým absolvoval také focení v nových dresech, včetně zdravotně indisponovaného Ládi Krejčího.